sluchátka, neřeším. To ta FZ8, když jako chceš. Ten rozdíl oproti té FZ6 je fakt jako znát, no. Taky olej, dobrý, to necem. Ty krása tady ty zatáčky. Aby se mělo prodávat na slevomatu. Fouká, no, neříkám nic. Taky jsem se tam už zastavil fotit si to tam. Ale já chci zatáčky. Ale jako... Konečně jsem za to mohl trochu zít. Tady si myslím, že... FZ8 jako dost bohatě stačí, co se týče výkonu. Kolínko v džínách, paráda. To je bomba. Já tady chci pět let. To je skvělý. Opravdu krásný povrch, žádný díry. Všude 40. Tady člověk prostě nemá najetý, že bych věděl, co si kam můžu dovolit a co ne. Ale tady bude někde ve skále schovaný nějaký radar. Tady mi je to velice sympatické. To nemá chybu. Teď se mi z toho nechce. No, akorát ještě píchnu. Nic, pokračem.
Já vám asi tohle video pak prostřihnu jenom v zimě, jenom tady ty zatáčky, ať se máte na co koukat. A nebo tady to nechám? Tak jo. Nikdo se nekoukejte, trošku protisměr. Top. Co chceš víc? Přátelé, děkuju, že jste sledovali. Nezapomeňte odebírat, hoďte tam like, protože každý like se počítá. Jste skvělí, děkuju vám moc za podporu a uvidíme se u dalšího videa.